Tak. Koukám, že se přibližujete a přibližujete k dámám. Předtím jste stáli hodně daleko a teď se to blíží. Takže. Stando, která bude největší píča? No ne, to nemůžu vyhlásit. Prosím vás. Je to malý pivo, tak není to celý, prostě je to malý pivo, opravdu. No to by se dalo trošku víc. Máte malý pivo, chtěli jste velký? Ne? Ne, malý. Ústí není Praha. Dámy bude jedna jediná soutěž a bude to absolutní vítězka, prostě která z vás to dá, tak je prostě první. Stando, jsou další zájemkyně, prej. Jsou další zájemkyně? Jo. Máme ještě nějaký další zájemkyně, ruce nahoru, aby jsme to tady... Taky ne. Takže prosím vás, pojedeme zase. 1, 2, počkej, ještě ne. Hergot. Říkáme, jak to bude. 1, 2 a 3 a 5. Ale položíte hotovka. Tak, ruce v bok, abyste tam byli stejně od toho, nebo dáme v bok ruce. Tak dáme ruce v bok, ženská ruce v bok. A buď to uděláš jako doma. No. Takhle se hrozí, že chlapi hrozí. Vidíte to? Když je problém, tak to vypadá takhle doma. Takže prosím vás, jdeme na to. 1, 2, 3. Viděli jsme kráter. Normální kráter. Tam to takhle.